2 dny, vyjeli se, sobota, neděle. Let's go. V sobotu jsme jeli na Zlatník, jeli jsme tam s partou poprvé a sešlo se nás celkem 16. V neděli jsme šli od Bezruče a bylo nás celkem 13. Cesta nahoru klasicky hezká, někde sníh, někde ne, nahoře ho bylo logicky víc. Hlavní rozdíl mezi sobotou a nedělí byl ale ten, že někdo vyslyšel moje přání a donesl vaječňák. Děkujeme, Míšo. A byl fakt dobrý. Takže Božkov approved. Dělali jsme kvůli tomu pauzy, aby jsme ho všichni spolu mezi sebou šerovali. A přesně kvůli tomu tehle výlety děláme, protože tohle jsou ty nejhezčí okamžiky, kdy spolu olizujeme všichni jednu flašku. Nahoře hladící bod v sobotu. Jo, čaute všichni. Skupinové foto. A v neděli vlastně úplně to stejné. Zase hladící bod, zase tady všem zamávat. A zase skupinové foto. V sobotu zelňačka. Pivo klasicky ze všem asi připít. V neděli ale naopak česnečka, ale zase si připít. Po cestě dolů už byly potřeba nasadit nesmeky, ale v neděli jsme měli i vrchního nasazovače a kdo neměl nesmeky, tak ten měl svého nesmeka. V neděli nám Lucka hodila šipku hlavou do země, ku podivu to nebylo na sněhu. Takže ještě, že umíme první pomoc a měli jsme s sebou dezinfekci. A tady je moje moudro. Tady je důležité mít slivku na horách právě. Bez slivky se nechodí z domu, je. Ať nějakým by se to špatně vymývalo. A oba dny jsme po cestě domů klasicky zastavili na kafe. Ze Zlatníku po cestě žádná kavárna nebyla, takže jsme museli až do Frýdku do Café Inn. Tam jsme si dali zase kafe a dort. No já teda úplně to nebylo kafe. A v neděli klasicky do Café Libuška. A teď jdu spát.